Well, before we begin the message this evening, there is something very serious that I need to share with the congregation. A tak než začneme to kázání toho dnešního večera, tak je něco velmi závažného, co s vámi chci sdílet. In Psalm 133:1 it says, "Behold how good and pleasant it is for brothers to dwell together in unity." A Žálm 131 říká, pohleďte, jak dobré a jak milé je pro bratry, kteří jsou společně v jednotě. And God's word places a very high priority on harmony and unity in the church, the body of Christ. A Bůh ukládá velmi závažné místo té jednotě, která je mezi bratry a sestrami ve sboru, v církvi. But there are two individuals in the church that are struggling with being in harmony with one another. Sorry. There are two individuals in the church that are struggling at being in harmony with one another. Ale jsou dva bratři, kteří zápasí s tím mít tu harmonii a jednotu společně. They've offended each other and they've not been able to forgive one another as God would have them to, and it's affecting others in the body of Christ. Oni si nedokážou navzájem odpustit tak, jak je k tomu Pán Ježíš povolává. Sometimes these things can be worked out in private, but this is so serious that it's necessary to publicly inform the whole church, the whole body of Christ. A často tak je možné to v soukromí se s tím vypořádat, ale občas je nutné, aby o tom vědělo i tělo Kristovo, církev. And although these two people are not aware that this is going to be shared publicly, it's crucial that the body of Christ would know, so that the body can pray and plead with them to live in harmony with one another in the Lord. A i když tyto dvě osoby o tom neví, že to bude sdílené, tak je správné, aby o tom vědělo Kristova církev, aby se za ně mohla modlit. Marcus and Daniel are aware of this, and they are aware that I need to share about this. A Markus a Daniel o tom ví a ví, že to musím sdílet. So it's with a heavy heart, but hope in God's grace that we inform you, we ask you, we plead with you. A tak je to s těžkým srdcem, ale chceme mluvit o tom a žádáme vás, that Yodia and Syntyche would live in harmony in the Lord. what? That Yodia and Syntyche would live in harmony in the Lord. Aby Judie a Syntyche měli tu jednotu v Pánu. Now it's very possible that some of you thought I was going to share about you. A vy jste si možná mysleli, že to bude něco, co bude sdíleno o vás. Every person had a sense of soberness. I mean, you grasp to a degree, seriously, you grasp to a degree how serious this really is. Ale to nás vede k takovému vystřízlivění, když si uvědomíme, jak závažné to je. Because although I kind of made that up, this really did happen in a real church to two real believers in the Lord. Opravdu stalo dvěma věřícím v Pánu v církvi. So if you're not there already, please turn your Bibles to Philippians chapter 4, verses 1 through 3. A tak pokud už jste tam nenalistovali, tak vás prosím, abyste nalistovali ve vašich kopiích Božího slova do 4. kapitoly Filipským, do veršů 1 až 3. Remember what our retreat theme is, shared life in Christ. A vzpomeňte si na to, co je tím tématem tohoto pobytu, sdílený život v Kristu. The transforming power of life together in Him. Ta proměňující moc života, který je v něm. And if we are going to have a shared life where we're really with each other, we need to know how do we live in harmony with one another. A pokud chceme mít ten sdílený život společně, potom musíme vědět, jak i žijeme společně v harmonii. Because we are all still sinners. We're saved, but we're still sinners. Protože my jsme spasení, ale stále jsme hříšní. And so we need to know how do we live in harmony with brothers and sisters in Christ. A tak potřebujeme vědět, jak žít v harmonii s bratry a sestrami v Kristu. You may be in a situation right now where you say, I need to hear this. A možná jste v takové situaci právě teď, kdy to potřebujete slyšet. But if you aren't yet, you will be at some time in your life, many times in situations where you need to know these truths about living in harmony with fellow believers. Ale dříve nebo později a bude mnoho takových případů, kdy budete v takové situaci, kdy budete potřebovat vědět, jak žít v harmonii s dalšími věřícími v církvi. So let's read Philippians chapter 4, verses 1 through 3. Tak společně pojďme přečíst ty verše. 1 through 5. 1 through 5. 1 až 5. A tak, moji bratři, milovaní a vytoužení, má radosti a koruno, tak to stůjte pevně v Pánu, milovaní.
Napomínám Eudii a napomínám Syntychu, aby stejně smýšleli v Pánu. Ano, i tebe prosím, můj vlastní druhu, pomáhej jim, neboť vedli zápas za rozšíření evangelia spolu se mnou i s Klementem a ostatními mými spolupracovníky. Jejichž jména jsou v knize života. Radujte se v Pánu vždycky. Znovu řeknu, radujte se. Vaše mírnost, ať je známa všem lidem. Pán je blízko. Let's pray and look to the Lord before we look to his word. A pojďme se společně pomodlit a pojďme k Pánu, než půjdeme do jeho slova. Heavenly Father, the unity of your people with one another is very, very important to you. Nebeský Otče, ta jednota těch věřících je pro tebe velmi, velmi důležitá. Forgive us for thinking that we can be at disunity with a brother or sister and yet still think we can have a good relationship with you. Odpusť nám, když my jsme v té nejednotě s našimi bratry a sestrami a stále si myslíme, že můžeme být v jednotě s tebou. And we confess that our pride deceives us into thinking that we're right, the other person needs to change, not us. A vyznáváme, že často si myslíme ve své píše, že my jsme v pořádku a ta druhá osoba se musí změnit. And Lord Jesus, we need your grace so that we can humbly be a true unity with fellow believers in our life. A Pane Ježíši, prosím tě, aby jsme si uvědomovali, co je třeba pro to mít tu správnou a skutečnou jednotu s dalšími věřícími v Kristu. Speak to us from your word, Holy Spirit. Mluv k nám skrze své slovo, Svatý Duchu. Reveal where we are at disunity with a brother or sister in Christ. Ukaž nám, kde jsme v nejednotě s bratry a sestrami v Kristu. Don't let us ignore or cover a relationship where we have disunity that doesn't glorify you. A odhal nám ty vztahy, které se my snažíme přikrýt, kde máme tu nejednotu a neharmonii s dalšími. In your precious name, Lord Jesus, we pray. Amen. Ve vzácném jménu Pána Ježíše se modlím. Amen. Now your heart still may be settling down after thinking that two people from the church here would be publicly rebuked as being in disunity. A možná se snažíte uklidnit svá srdce, když jsme takto veřejně vyznali, že ty dvě osoby musí mít tu jednotu a musí to vyznat. But would Paul have named you if you were in Philippi? Ale Pavel by k tomu vyzval tebe, kdyby jsi byl ve Filipách. Disharmony is serious, eternally serious. A ta neharmonie je velmi závažná a je dokonce věčně závažná. And beloved, the fact that we are sinners living with each other tells us we need to know how to address disharmony. It will happen. A my jsme slabí a jsme hříšní a potřebujeme vědět, jak máme přistupovat k této neharmonii. At every relationship you have, at some time or another, there will be disharmony. Protože dřív nebo později v našich vztazích přijde neharmonie a nejednota. And so we need to not be surprised, but we also need to know how do we address disharmony biblically. A tak my nesmíme být překvapení tou nejednotou a neharmonií, ale musíme i vědět, jak k ní biblicky přistupovat. In the church, the body of Christ, Ať už je to církev, tělo Kristovo, in our marriages, v našich manželstvích, in our families, v našich rodinách, in our Christian friendships, v našich křesťanských přátelstvích. we need to know how to address disharmony and disunity. My musíme vědět, jak přistupovat k nejednotě a disharmonii. And the point of this passage is clear. Pursue harmony by reflecting Christ to others. A ten cíl této pasáže je úplně jednoznačný. Znamená to, že máme následovat a snažit se o tu jednotu a harmonii v Kristu. And the first point is very clear. Pursue harmony. The second point is display Christ. A ty body jsou velmi jednoduché. První je, že máme usilovat o harmonii a druhý je, že máme odrážet Krista. And you can't display Christ if you're not pursuing harmony with the people that God has put in your life. You can't. A my nemůžeme odrážet Krista v našich životech, když v našich životech máme neharmonii. Let's look at the first one, pursue harmony. A podívejme se na ten první bod, usilování o harmonii. Look at verses 1 and 2 again. Podívejte se znova na první a druhý verš. A tak, moji bratři, milovaní a vytoužení, má radosti a korunu, tak to stůjte pevně v Pánu, milovaní. Napomínám Eudii a napomínám Syntychu, aby stejně smýšleli v Pánu. Try to imagine if you or Euodia and Syntyche, that you were in the Philippian church as a believer. Představte si, že jste Euodia anebo Syntycha a jste v tom filipském sboru. You heard that there was a letter from the Apostle Paul that has been delivered to the church. A slyšeli jste, že
přišel dopis od apoštola Pavla do sboru. And as you showed up to Sunday morning worship, you're excited because there's going to be a letter from Apostle Paul, who you respected and loved so much. A vy jste přišli toho rána do církve, abyste uctívali a těšíte se, protože bude čtený ten dopis od apoštola Pavla. And remember, these weren't personal letters. There are other letters that are personal, Timothy and Titus. These were not personal letters. These were letters to a church, the Philippian church. A toto jsou veřejné dopisy, nejsou to osobní dopisy jako list Titovi a nebo Timoteovi, ne, toto je psané církvi. The pastor would not have slipped you a little note and said, the Apostle Paul has a private message for you. A není to tak, že by ti starší toho sboru řekli s tím, že podávají ten malý lísteček Eudy nebo Syntyche a tady máš něco, co ti psal apoštol Pavel. And so as one of the elders is reading the letter from the Apostle Paul, suddenly your heart stops. A tak jak jeden z těch starších četl ten dopis, tak najednou se tvé srdce úplně zastaví. You couldn't believe what you're hearing in this letter, this public letter. Paul names you. A nemůžeš uvěřit tomu, co slyšíš, protože v tomto veřejném dopise Pavel mluví o tobě. And he was urging you to reconcile with a fellow believer that you had a deep conflict with. A napomíná tě a chce, aby si se usmířila nebo usmířil s tím druhým věřícím, se kterým jsi v konfliktu. Look what he says in verse 3. Podívejte se, co říká v tom 3. verši. Ano, i tebe prosím, můj vlastní druhu, pomáhej jim, neboť vedli zápas za rozšíření evangelia spolu se mnou i s Klementem a s ostatními mými spolupracovníky. Jejichž jména jsou v knize života. Euodia and Syntyche, they were not unbelievers. Euodia a Syntycha nebyli nevěřící. They were not visitors or newcomers to the church. A nebyli to nějací noví návštěvníci, kteří přišli do té církve. They were longtime members of the church, and they had served sacrificially in the church at Philippi. Oni byli dlouhodobými členy toho sboru a sloužili často obětavě. Paul says these two dear ladies had shared in his struggle in the gospel cause. A Pavel říká, že tyto dvě ženy vedly zápas za rozšíření evangelia. It's very possible that with Clement and others they had helped establish the church there in Philippi. A je dost možné, že společně s Klementem a ostatními oni pomáhali založit ten sbor ve Filipách. Paul says that these two ladies were fellow workers with him. Pavel říká, že tyto dvě ženy byly pracovnice, které pracovaly společně s ním. So these would have been two very respected members of the congregation. A tak píše těm dvěma velmi respektovaným členům té kongregace. Almost certainly they had probably contributed to some people's salvation or counseled other people and helped them in spiritual matters. Velmi často určitě byli nápomocné lidem, kteří ať už skrz ně přišli k víře, anebo jim pomáhali v jejich zápasech. These were not immature Christians just at the beginning of Christianity. Toto nebyli ti novorození křesťané, kteří byli nedospělí ve víře. And so this warning is a warning to all of us. A tak toto varování je i varování pro nás. And it causes us to ask the question, how can true Christians have frustration and anger towards one another? A tak se musíme zeptat, jak je to možné, že křesťan má ten hněv a frustraci vůči dalším svým bratrům a sestrám. How can we say and do harmful things to fellow believers in the church? Jak můžeme říct ty velmi ošklivé věci a zraňující věci ostatním věřícím v církvi? And you don't have to be a part of churches very long to realize there are very hurtful things that Christians do to each other. And no doubt most of you have experienced that. A nemusíte být dlouho v církvi, abyste si uvědomili, že často křesťané říkají velmi zraňující věci i vůči ostatním. But why is disunity between believers so devastating? Ale proč je ta nejednota mezi věřícími tak devastující? One reason is that disunity harms many people. A jedním z těch důvodů je, že nejednota zraňuje mnoho lidí. The author of the Hebrews in Hebrews 12:15 comments on this. Autor v Židům 12:15 to komentuje. Dbejte na to, aby se někdo nepřipravoval o boží milost, aby vás netrápil nějaký vzhůru rostoucí kořen hořkosti a aby skrze něj nebyli poskvrněni mnozí. Like cancer, when disunity festers, it mutates, it grows, it wreaks havoc on many people. A úplně stejně jako rakovina, ta nejednota se rozrůstá a nakazí celou církev. Disunity never affects just two people.
Many are defiled, many are harmed in a family, in a church. A ta nejednota neovlivní jenom 2 lidi, ale ovlivní celou církev, ovlivní celé rodiny. Another reason why disunity is so devastating, disunity destroys our gospel witness. A další z těch důvodů je, že nejednota naprosto zlikviduje naše svědectví evangelia. Christ said in John 13:35, Pán Ježíš řekl v Janovi 13:35, podle toho všichni poznají, že jste moji učedníci, budete-li mít lásku jedni k druhým. one of the greatest displays of the Gospels is when Christians who are very different from each other live together in harmony and love. Jedno ze svědectví evangelia je, že ti křesťané, kteří jsou úplně jiní, jsou spolu a mají ohromnou lásku vůči ostatním. Christ said, people will know you're Christians because you have a love for one another. Ne, Pán Ježíš říká, že podle toho všichni poznají, že jsme křesťané, když máme lásku k druhým. And so when we have disunity or disharmony with a fellow believer, then we are denying the essence of the gospel that we're one in Christ. A pokud máme v našich životech s někým nejednotu, potom vyznáváme, že vlastně nevěříme evangeliu. The gospel should fuel our forgiveness, our love for one another. A evangelium by mělo být palivem pro naši lásku vůči druhým. If Christ has forgiven us so much, how can we not forgive anyone else? Protože pokud Kristus tak moc odpustil nám, jak bychom potom my nemohli odpouštět dalším. But the fundamental reason that disunity is so serious is because it does not display the glory of God. Ale tím největším důvodem je, že nejednota neodráží Boží slávu. Your disunity, your disharmony with any other person, it's not about you. Your disunity, your disharmony with any other person, it's not about you. A ta tvoje nejednota, ta disharmonie není o tobě. It's not even about that other person. Není to o té další osobě. It's about God and his glory. Je to o Bohu a o jeho slávě. And so that's why Paul brings this and makes it a very public issue because it was so serious. A právě proto tady o tom Pavel mluví, protože je to tak závažné a proto to chce i o tom mluvit. So how do we pursue the unity that Paul is describing here, the harmony? A jak teda máme usilovat o tu harmonii, jak o tom mluví Pavel? Look what he says in verse 2 again. I urge Euodia and Syntyche to live in harmony in the Lord. Podívejte, co říká v tom 2. verši. Napomínám Eudii a napomínám Syntychu, aby stejně smýšleli v Pánu. This is a command. Tohle je příkaz. So when we refuse to reconcile with a fellow believer, we are in sin, no matter how we rationalize it, no matter how we justify it. A už si to snažíme jakkoliv vyložit a jakkoliv ospravedlnit, pokud my se nesnažíme o to napravit, ten náš vztah s dalším věřícím, potom jsme ve hříchu. But how do we have harmony with others? Ale jak můžeme mít s dalšími harmonii? He doesn't tell these women just to work out their differences. On neříká, aby ty 2 ženy jenom pracovaly na těch svých rozdílech. He says to live in harmony in the Lord. Ne, on říká, aby byli v harmonii v Pánu. He wants them to be one-minded in Christ. On říká, aby byli jednomyslné v Kristu. He's not telling them, well, figure out who's right on what parts and who's wrong on the other parts and sort that out and then you'll be okay. Ne, on neříká, že si to musí nějak vyříkat a kdo je špatný v téhle části a kdo je dobrý v téhle části. Ne. Because if you've been a part of disharmony, you know that many times we can't unscramble the egg. We can't figure out all the details. Protože pokud jste byli součástí takového rozkolu, takové nejednoty, pak víte, že to je nemožné dopídit se toho, jak to skutečně je. He calls them to be one-minded in Christ. Ne, on je volá k tomu, aby byli jednomyslné v Kristu. Philippians 1:27, we already saw this earlier. A už jsme to viděli předtím ve Filipským 1:27. Jenom veďte život hodný Kristova evangelia, abych, přijdu-li k vám, viděl, či jsem-li nepřítomen, o vás slyšel, že pevně stojíte v jednom duchu, jako jedna duše zápasíte ve víře evangelia. Disunity is a gospel issue. A ta nejednota je problém evangelia.
You've forgotten who you are in Christ. The other person has forgotten who they are in Christ. Zapomněli jste na to, kým jste v Kristu, a ta druhá osoba také zapomněla na to, kým je v Kristu. If Christ has forgiven you, forgiven me a lifetime of sin, how can we withhold forgiveness from anyone? A pokud nám Kristus odpustil ten život plný hříchu, jak bychom nemohli odpouštět dalším? But it's very important in this passage to understand the context of how disunity, disharmony is to be dealt with. Ale musíme i pochopit ten kontext toho, jak se máme vypořádat s tou nejednotou a s disharmonií. Disunity and disharmony is solved best in the context of the body of Christ, of the church. Ta nejednota a disharmonie je nejlépe adresována a vyřešena právě v kontextu místního těla církve. Paul doesn't say, Yodi and Syntyche, go find a corner somewhere and figure out your problems with each other. He doesn't say that. Pavel neříká Eudychy a Syntyche, aby šli někam za roh nebo do rohu a tam si to vyříkali. Ne. He doesn't tell them, just work out your differences. On neříká jenom, aby pracovali na těch svých rozdílech. Look what he says in verse 3. Podívejte se, co říká v tom 3. verši. Ano, i tebe prosím, můj vlastní druhu, pomáhej jim, neboť vedli zápas za rozšíření evangelia spolu se mnou i s Klementem a s ostatními mými spolupracovníky, jejichž jména jsou v knize života. There's an unnamed person here. He calls him true companion. A je tady ta osoba, která není jmenovaná a on ji nazývá můj vlastní druhu. So Paul is urging a faithful Christian at Philippi to take the initiative and help these two women to reconcile. A Pavel vyzývá toho neznámého, ale věrného křesťana, aby pomohl těmto dvou ženám, aby se usmířili v Kristu. They need the body of Christ to come alongside them, to help them, because they've lost their way in this disunity with each other. A tyto dvě ženy potřebují, aby přišla ta místní církev a pomáhala jim v tom znovu získat tu jednotu, o kterou přišli. At times you will need others in the body of Christ to come alongside you, to help you deal with harmony and disunity with others. A často budou chvíle, kdy vy budete potřebovat, aby někdo z církve přišel a pomohl vám s tím problémem nejednoty a disharmonie vůči někomu jinému v církvi. And if we truly are together, as we've talked about from this book, then we must know that all of us at times will need to help others who are struggling with living in harmony with each other. A pokud máme žít ty společné životy, jak jsme viděli v tomto listu, potom bude třeba, aby jsme pomáhali i dalším, kteří s tímto můžou zápasit. We must humbly help brothers and sisters reconcile for their sake, for the body of Christ's sake, but most importantly, for the glory of God. Ne, my musíme pokorně pomoci těmto bratrům a sestrám pro jejich dobro, pro dobro Boží slávy a pro dobro Boha. So what's an implication from these first verses? A jaké jsou teda ty implikace z těchto pár veršů? This is again one of these verses that's not hard to understand, it's hard to apply. To je znova jeden z těch veršů, který není těžký na pochopení, ale je těžký na uposlechnutí. We need to humbly seek unity with fellow believers in Christ. My musíme v pokoře hledat jednotu s dalšími spasenými v tom těle církve. When pride finds itself in disunity, what's the automatic response? Sorry? When pride finds itself in disunity, what's the response? A když v té píše se nalezneme v té nejednotě, jaká je odpověď? I'm right. They're wrong. It's their fault, not mine. Já jsem přece v pohodě, je to určitě jejich chyba, ne moje. But that's not what Paul is saying here. Ale to není to, co zde Pavel říká. Humility would say, no, all of us need to deal with disunity. Ne, musíme v pokoře říct, že všichni musíme se vypořádat s tou nejednotou. If you really desire to apply these truths, humbly pray, Lord, show me where I'm causing disharmony with a fellow brother or sister in Christ. Ne, když to chceme vyřešit, potom musíme jít k Pánu v modlitbě a prosit ho, Pane, ukaž mi, kde jsem ta příčina té nejednoty s dalšími věřícími. It could be a prideful unwillingness to forgive someone for a perceived offense to you. Může to být nějaká nechuť k tomu někomu odpustit, když si myslíme, že vůči nám zhřešili. It may be a sinful habit of gossiping about others. Může to být i ta hříšná věc toho, že někoho pomlouváme, že o někom mluvíme pomlouvačně. It may be a pattern of insisting you are right in matters of preference and offending other people in the process. Může to být i to, že trváme na něčem, na co jsme zvyklí a v tom i můžeme ale někoho urazit.
And beloved, if you're part of the body of Christ, you need to be a part of helping others that are struggling with disunity. A milí, musíme v tom místním těle církve pomáhat dalším bratrům a sestrám, kteří zápasí s tou nejednotou. And although the leaders, the elders of the church have this as a priority, a responsibility, God gives every believer the responsibility for unity. This was read publicly. A bratři a sestry, toto bylo čteno oficiálně, veřejně. Je to práce každého křesťana toto činit, třeba že ti starší to mají jako svoji práci, řešit ty problémy nejednoty. In another one of his prison epistles, the book of Ephesians, Paul wrote in Ephesians chapter 4, verses 1 to 3. A v další ze svých vězeňských epištol to Pavel napsal v Efeským 4, 1 až 3. Prosím vás tedy já, vězeň v Pánu, abyste vedli život hodný toho povolání, které jste obdrželi. S veškerou pokorou a mírností, s trpělivostí se navzájem snášeli v lásce a usilovali zachovávat jednotu ducha ve svazku pokoje. Paul is telling believers there to walk worthy of the gospel calling, which is everything in Ephesians chapter 1 to 3. A Pavel vyzývá ty efeské, aby vedli ten život hodný toho povolání, ty první 3 kapitoly listu Efeským. But it's very interesting. The first thing he says, he addresses, is that we need to humbly preserve the unity of the Spirit and the bond of peace. A je to zajímavé, protože ta první věc, o které on mluví, je, že musíme v pokoře zachovávat tu jednotu v duchu. One of the most significant ways that you walk worthy of the gospel is by pursuing harmony with others, with fellow believers. It shows that you believe the gospel, you live the gospel. A jedna z těch věcí, která ukazuje, že skutečně jste věřící, že jste spasení a že žijete pro evangelium, je, že máte tu jednotu. Is there a raw, broken relationship in your life that you're just letting kind of fester in the background of your life? Je nějaké přátelství, které je naprosto zničené, které hnisá doslova ve vašich životech? Now for some here, this passage could hit very close to home. A některé z těchto pasáží skutečně jsou taková trefa do černého v našich životech. It could even hit within your home. A dokonce to může být trefa i do vašeho domu. You may have deep disharmony in your marriage, and if you're honest, you know there's disunity with my spouse. Můžete mít nejednotu doma v domácnosti, ať už to je s vaším mužem nebo s vaší ženou. And if you're both believers, that's a very serious issue. A pokud jste oba věřící, potom to je velmi závažný problém. Young people, this passage drives right into your relationship with your parents, your relationship with your brothers and sisters. A to je to samé i pro vás mladé, protože to ovlivňuje vaše přátelství a váš vztah s rodiči anebo s dalšími věřícími. For others, you know that you have a broken relationship with someone else in the church, the body of Christ. A asi si uvědomujete, že možná jsou nějaké vztahy, které jsou naprosto zničené v tom vašem sboru. It might even be someone within this room. Může to být i vůči někomu, kde je v této místnosti. Will you show Christ's love to that person by humbly seeking unity with them? A prokážete této osobě lásku tím, že v pokoře budete chtít mít tu jednotu. Who will humbly ask for forgiveness first? A kdo v pokoře bude žádat o odpuštění první? Who will put aside self-interest and consider the other person as more important than self, which you already saw in Philippians 2? A kdo bude ten, kdo jako ve Filipským 2 bude dávat věci druhého přednější než své věci? But that also means in this passage that if you're struggling with disunity with someone, God may have you to humbly seek help from another believer in the church that can help you in this. A když vidíme, že máme v našem životě nějaký takový zápas, nějakou takovou nejednotu, tak pak možná to může být i Boží práce pro to, aby jsme hledali jeho pomoc a pomoc v církvi, aby jsme mohli tento problém vyřešit. Now sometimes a situation, there is a clear sin from one of the persons. Well, that sin needs to be addressed first. Paul's not talking about just agree that everything's okay. Sometimes there's a very serious sin that has to be addressed. A občas to může být i to, že ta osoba proti vám velmi těžce zhřešila a potom ten hřích musí být to první, čím se zabýváme. It's not always a 50-50 situation. Sometimes there's a very weighty situation, a sin that someone is offended that has to be dealt with. A občas to prostě není taková velmi
nejasná situace a je tam takový to 50-50 a musíme se zabývat tím hříchem té druhé osoby. But Scripture gives us ways that we are to handle those things. Ale Boží slovo nám říká, jak k tomuto máme přistupovat, jak se s tím máme vypořádat. Matthew 18 talks about where we go to a brother or sister in Christ where there's been a sin, where there's been an offense. A Matouš 18 mluví o tom, jak máme přijít k tomu bratrovi a máme s ním mluvit a potom přijít s dalšími bratry. Matthew 5 talks about that if we know that we've offended a brother or sister in Christ, don't offer your sacrifice, don't worship God before going to them if you know you've offended somebody. A ne, pan Ježíš říká v Matoušovi 5, že když víme, že jsme zhřešili proti bratrovi nebo sestře, tak pak ani nemáme nic obětovat, jak o tom mluví v tom textu, ale máme utíkat a usmířit se svým bratrem. But the point of these verses is very clear. Pursue harmony by reflecting Christ to others. Ne, ten cíl těchto veršů je jednoduchý, aby jsme usilovali o harmonii a tím i odráželi Krista. But how do you do that? How do you have unity with fellow believers? Ale jak to můžeme udělat? Jak budeme mít tu jednotu s dalšími věřícími? He said, first pursue harmony. Let's look secondly at display Christ. A tak viděli jsme, že to první je, že máme usilovat o harmonii a to se podíváme na ten druhý bod a to je zobrazování Krista. He starts out in verse 4. On začíná v tom 4. verši. Radujte se v Pánu vždycky. Znovu řeknu, radujte se. Disharmony with others is an indicator. It's like a car's red indicator light that tells you there's a deeper problem here. A ta jednota je jako taková kontrolka, nebo ta nejednota je jako taková červená kontrolka na palubní desce auta, která bliká, když je nějaký velký problém. Disharmony with someone in the body of Christ is an indicator there's something more significant. There's a deeper problem underneath that's causing that. A to, že s někým máme nejednotu v té církvi, ukazuje na nějaký problém, který je právě pod povrchem této nejednoty. And like in your car, when the red light goes on, you don't have a little hammer and knock out the light, and that solves the problem. A tak stejně, jako když se vám v autě rozsvítí nějaká červená kontrolka, že něco je špatně, tak nevezmete kladivo, nerozmlátíte kontrolku a teď problém zmizel. No, it's an indicator. There's something wrong. Seriously, you need to deal with. Ne, je to indikátor toho, že něco je špatně a že se to musí vyřešit. So when we are at disharmony with someone else, what is the deeper issue that it's showing about us, about our heart? Ne, pokud jsme v nejednotě s někým, jaký je ten hlubší problém, který je v našich srdcích? Well, here in verse 4, the issue is that we are not finding our joy in Christ. A v tom 4. verši to vidíme, že nemáme radost a nehledáme radost v Kristu. And that person is frustrating an idol, or they're frustrating something that we want more than we want Christ and joy in Him. Ne, je to, když si zveme do svého srdce nějakou modlu, když jsme z něčeho frustrovaní, že někdo má něco, co my chceme. And the verb rejoice here it's a command, and it's in the present tense, which means we are to continually rejoice. A to slovo radujte je příkaz, je to něco, co máme neustále činit. In 1 Thessalonians 5, we're called to rejoice in all things. Ne, v 1. Tesalonickým 5 jsme povoláni k tomu, aby jsme se vždycky radovali. And yet when Paul urges us to rejoice, he's not encouraging a shallow hilarity in the face of suffering and struggle. He's not saying that. A Pavel tady nemluví o tom, že se máme jen tak lehce pousmívat povrchně nad tím, když jsme v nějakém zápase nebo když něčím procházíme, ne. In another place, Paul will say sorrowful, yet always rejoicing. Ne, Pavel by řekl tak jako na dalších místech, trpící, ale radující se. There are some things in our life that are heartbreaking. Jsou některé věci v našich životech, které nám lámou srdce. I've done a number of funerals, and even of a young person, and they're heartbreaking situations. Our hearts are breaking and filled with sorrow and grief. Už jsem kázal na několika pohřbech, a dokonce i mladých lidí, a jsou to momenty, které vám lámou srdce, kdy máte ten smutek, zármutek v srdci. And yet even in sorrow, the Christian can truly rejoice because we are rejoicing in Christ. A i v tom zármutku se my můžeme jako křesťané radovat, protože jsme v Kristu. And so Paul is encouraging us to have a joy that's not based on circumstances, but it's based on our standing in Christ and living for his glory and who we are in him. A tak Pavel nás vyzývá k tomu, aby jsme se radovali ne na základě okolností,
ale na základě toho, že jsme v Kristu a aby jsme se radovali v Kristu. So you can have a joy, Christian, because you are in the Lord, even though a circumstance may be very difficult and very painful. Ne, a tak my jsme vyzýváni k tomu, aby jsme se radovali, i když můžeme být v nějakých okolnostech, které jsou pro nás velmi těžké a přináší nám utrpení. And if two believers are rejoicing in the Lord, then what is the result of that? They will have harmony. They will have unity with one another. A pokud jsou ti dva věřící, kteří se radují v Kristu, tak potom budou mít co? Budou mít harmonii a budou mít jednotu. So if we have disharmony, it tells us that either one or maybe both are not finding their joy in Christ. A tak pokud je tady nejednota, co to vypovídá? To, že jeden nebo druhý, možná i oba, se neradují a nehledají svou radost v Kristu. So when you're struggling to find joy, reflect on the fact that you are God's child. You belong to Him. And what can bring greater joy than to know that you are the child of God? A pokud zápasíš s tím mít tu radost, tak si uvědom, že jsi dítě Boží, že teď můžeš mít tu radost díky Kristu. And if you're rejoicing in the Lord, what will that look like? What will be the result of that? A pokud se radujeme v Pánu, jak to bude vypadat, jaký bude výsledek té radosti? You say, well, I'll just be happy and kind of bubbly all the time. No, můžeme být třeba neustále radostní. No, that's not what he says in this passage. Ne, to neříká v této pasáži. Actually, what he says is almost the opposite of that. On vlastně říká něco, co je možná doslova i opak. Look what he says in verse 5. Podívejte se, co říká v tom 5. verši. Vaše mírnost, ať je známa všem lidem. Pán je blízko. If you are finding joy in Christ, then that should result in a forbearing spirit, a patient spirit toward others. Pokud hledáme naši radost v Kristu, pak budeme mít i tu mírnost ke všem lidem. The word forbearing, it refers to a person who yields up his or her rights. They're kind, they're courteous, they're tolerant, they're patient. To slovo mírnost znamená, že jsme mírumilovní, že jsme často trpěliví a že jsme milující vůči ostatním. It means that you're gentle when someone frustrates you or doesn't do what you want them to do. Znamená to, že jsme mírní, když nás někdo frustruje. It means not to get offended when your rights are ignored or even trampled on. Znamená to, že ignorujeme to, že i když máme pravdu, tak po nás šlapou. Are you easily offended? Jste velmi lehce uražení? Do people have to tiptoe around you because you take offense very easily? Musí kolem vás lidé našlapovat, tak říkajíc po skle, protože jste velmi jednoduše naštvaní? Well, this passage says that true Christians are forbearing. They're not easily offended. Ne, tento verš říká, že skutečný křesťan není vůbec jednoduše naštvaný, ale že je mírný. When people think of you, does this word forbearance or patience come to their mind as a primary quality of your life? A když se podíváte i sami na sebe, je to slovo mírnost něco, co vystihuje vás, váš život a vaše chování? Wow, he or she graciously puts up with a lot from others and they're just patient, they're kind. Že vidíme někoho a můžeme o něm říct, že je mírný, že v pokoře trpí mnohé od ostatních. You may be faithful, you may be diligent, you may serve others, you may have great faith, but does this quality, forbearance, patient, does that dominate your life? Můžete být velmi dospělí ve víře, můžete být takovým tím příkladným modelem křesťana, ale je ta slovo mírnost něco, co vás vystihuje? Well, Christ said this was very, very important quality. Ale Pán Ježíš říká, že je to velmi důležitá kvalita. In the Sermon on the Mount, Matthew 5, verse 5, he refers to this. A on to říká ve svém kázání nahoře v Matoušovi 5:5. Blahoslavení tiší, neboť oni dostanou zemi do dědictví. Gentleness, patience, forbearance should be a defining quality of true children of God. To, že jsme mírní, že jsme tiší, že jsme pokorní, to by měla být ta kvalita, která nás charakterizuje, vystihuje. If you tend to have a harsh, impatient attitude, it shows that you're seeking your joy in things other than Christ. Pokud máš ve svém životě nějakou nejednotu nebo nějaké další problémy takové,
potom to vyjadřuje to, že hledáš svoji radost všude jinde, jen ne v Kristu. And when others get in the way of our self-centered desires, what happens in our hearts? We respond in anger, in frustration, rather than in forbearance and gentleness. A když my hledáme všechny jiné věci než Krista, tak potom to bude odrážet i náš charakter a naše odpovědi vůči ostatním, když se lehce naštveme. And so it's very obvious that this quality is a wonderful salve, a wonderful antiseptic in a church where we will offend and sin against each other. We must be forbearing. A toto je něco, co je velmi důležité pro nás, když budeme v církvi, protože se může stát, že někdy někoho urazíme. We don't ignore sin. My nemůžeme ignorovat hřích. And yet at the same time we're not easily offended. We're forbearing, we're patient with others. Ne, ale zároveň také budeme pokorní, budeme mírní vůči ostatním a budeme s nimi trpěliví. Particularly when you know that person did not intend to offend you. They didn't intend that at all. They're trying to help you sometimes and you got offended. I když my můžeme vědět, že ta osoba se ani nesnažila nás třeba urazit nebo nás nějak naštvat. Třeba se nám snažili pomoct a nás to naštvalo. And that's why Paul says a key to harmony is that we are forbearing with one another. Ale právě proto Pavel říká, že tím klíčem k naší harmonii je, že budeme mírní, že budeme tiší. Well, what perspective will help you and me to be forbearing when we're tempted to be impatient and get offended? A co vám a co mně může pomoci v tom, když budeme pokoušení být netrpěliví? Well, what does the Bible say? Co říká Boží slovo? He says right there, the Lord is near. Oh. On to říká hned v tom verši. Pán je blízko. This, if you really realize the Lord is near, this should help you and me to be forbearing to others. Pokud skutečně věříme tomu, že Pán je blízko, pak by ti to mělo pomoci v tom být trpělivý a mírný vůči dalším. This word near, this Greek word near, can be used either in reference to nearness in time or nearness in space. A to řecké slovo, které my máme přeložené jako blízko, znamená, že buď toto je blízko jako fakt, anebo jako čas. Beloved, in light of eternity, we are very near to the time when we will see Christ. A milovaní, v ohledu na věčnost, my jsme velmi blízko tomu času s Kristem. In a sense, in a moment, no matter how long you live, in a moment, you will be in the presence of Christ in light of eternity. A ať už budeme žít jakkoliv dlouho a budeme stát před Kristem. And je so to jenom moment. And so that should cause us to live with this attitude of forbearance and gentleness. A právě proto by nás to mělo vést k tomu, aby jsme žili ty mírné, pokojné a trpělivé životy. If you knew that tonight, I will stand before Jesus Christ, how would that help you to deal with that frustrating person that you're wrestling with, having disharmony with? How would that affect that? A pokud by si věděl, že právě dnes večer budeš stát před Kristem, jak by ti to mohlo pomoci v tom, když máš ve svém životě nějakou osobu, která tě frustruje, se kterou máš tu nejednotu. But there's also a spatial aspect of this word near. Not just time, but kind of a spatial aspect. A není jenom takový ten časový aspekt toho slova, ale je i takový, don't know how to translate it, sorry. Yeah. Well, let's look at the verse. Let's look at the verse, Galatians 2:20. It'll help us understand. Galackým 2:20 nám pomůže v tom to pochopit. Nežiji už já, ale žije ve mně Kristus. Život, který nyní žiji v těle, žiji ve víře v Syna Božího, který si mne zamiloval a vydal sebe samého za mne. This is an amazing truth in this passage. To je úžasná pravda v tomto textu. It says that Christ lives in you, believer. Říká, že Kristus v tobě žije, věřící. How close, how near is Christ to you? Jak blízko k tobě je Kristus? If you're a child of God, then Jesus Christ dwells within you. Pokud jsi dítě Boží, potom je Kristus v tobě. Now, there's a great mystery to that. We're not talking about a physical. There's a great mystery to that, but Scripture consistently says he dwells in you as a believer.
A je to tajemství, protože já nemluvím o tom, že je v nás Kristus fyzicky, ale Boží slovo neustále mluví o tom, že v nás je Kristus. And so what that tells you is in whatever situation you're in, whatever person you're dealing with, Christ is there with you, dwelling in you in that situation. A tak my můžeme vidět, že Kristus je v nás, je v té situaci, když my řešíme nějaký takový problém. And so that should encourage you that you would live in a way that's forbearing with others. A tak by tě to mělo pozbudit k tomu, aby si žil s mírou a trpělivostí. But it also should tell you that because Christ dwells in you, he can give you the power to be forbearing, to be patient, maybe with someone or a situation that's very difficult for you. Ale taky ti to říká, že máš být tichý, máš být milující v situaci, kdy to je opravdu velmi těžké. Christ dwells in you, his spirit dwells within you, and that gives you the capacity to be forbearing, to be patient in all your interactions with others. Kristus je v tobě a to ti dává tu moc, aby si mohl být tichý a trpělivý v té situaci, kdy mluvíš s dalším. In Galatians 5, it talks about the fruit of the Spirit. It makes this very clear. A v listu Galackým v 5. kapitole o tom mluví velmi jasně. Ovocem ducha je však láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost, sebeovládání. Proti takovým není žádný zákon. So the fruit of the Spirit is dwelling within you, empowering you to live with patience toward others, kindness toward others, love toward others, gentleness toward others. A tak to ovoce ducha, který v tobě je láska, je to radost, je to pokoj, je to trpělivost. And so God is not asking you to do something on your own that you ultimately can't do on your own. A Bůh po tobě ani nechce, aby si udělal něco sám od sebe, když víme, že to prostě není možné. He wants you to depend on the power of the Spirit to truly be forbearing to others. On chce, aby si byl odkázaný a závislý na duchu, na svatém duchu, který to může zapříčinit. So what are implications of these verses? A jaké jsou implikace z těchto veršů? I think the first one is to face reality. A myslím si, že tím prvním je, že se máme postavit realitě. When Yodi and Syntyche heard those words read in the congregation, they had to face reality. A když Euodia a Syntyche slyšeli tyto slova v tom sboru, tak se museli postavit té realitě. So as you look at the mirror of God's word, what does God's word say to you about your disunity or disharmony with others? A tak když se podíváme do Božího slova, co Boží slovo říká o tvé disharmonii a nejednotě s nikým jiným. What does God's word say about your forbearance or patience with others? Co říká Boží slovo o tvé mírnosti, o tvé trpělivosti vůči jiným? This past week, this past month, would you say that your interactions with others are characterized by forbearance, by patience? Můžete říct ten poslední týden, že všechny vaše interakce, které jste měli s ostatními, že byly mírné, že byly pokorné? Or are you easily offended? A nebo jste byli jednoduše naštvaní? How do your words reveal your heart? Jak vaše slova odhalují vaše srdce? Do harsh words pop out of your mouth like bullets out of a machine gun at times? A lítají vaše slova z vašich úst doslova jako střely z kulometu? What is the tone of your voice? Jaký je ten tón vašeho hlasu? Because many times the tone, more than the words, actually conveys the true condition of our heart. Protože často je to ten tón vašeho hlasu, který odhaluje postoj srdce více než vaše slova. What you say may be true, To, co říkáte, možná může být pravda, but like an apple dipped in hot tar does an angry, harsh tone make your words very hard for other people to swallow. ale ať už je to jako jabko, které je ponořené do něčeho tvrdého, potom to jsou ta slova, která jsou velmi tvrdá pro nás, aby jsme je polkli. Will you come under God's truth here in Philippians 4 and see your impatience and anger and harshness and unreasonableness toward others? Ultimately, it's a sin against God. A budete stejně jako Pavel v tom textu se dívat na svůj život, na slova a uvědomíte si, že ve výsledku ta vaše netrpělivost, ten váš hněv a to urážení vůči ostatním, že to je ve výsledku hřích proti Bohu.
Because until you do, you'll never see your sin, this sin, for how serious it really is. Protože dokud to neučiníte, potom ani neuvidíte, jak moc závažný ten hřích je. Until you see this for how serious it is, you'll never run to Christ for grace and mercy to help in your time of need. Protože potom neuvidíte, že potřebujete utíkat Kristu, aby vám pomohl v tom čase, kdy potřebujete pomoct. What's another implication of this passage? Jaká je další implikace té pasáže? Start from the inside out. Začněte zevnitř ven. Start by focusing on the relationships that are the closest to you. Začínejte s těmi vztahy, které jsou vám nejbližší. Oh, that our church, our families, our marriages, our friendships would be stamped by a deep joy in Christ that causes us to have great forbearance with one another. Že to budou naše vztahy ve sboru, v církvi, doma, a nebo nějaké s dalšími křesťany, které budou ukazovat na Krista. Start very close. If you're married, start as a husband, as a wife. A začíná to tím vaším vztahem v manželství, ať už jste manžel nebo manželka. It's very easy to settle into a habit of demanding your rights, being easily offended, being frustrated when you don't get what you want. Je to velmi jednoduché být uražený a naštvat se, když se něčeho domáháte, na co si myslíte, že máte právo. How would God have you to cultivate a forbearing, a gentle, reasonable spirit towards your spouse? A jak by Pán chtěl, abyste kultivovali ten váš vztah k vašemu muži nebo k vaší ženě? Have you become critical of your spouse? Is there a lack of tender, loving affection? Je v tom vašem manželství nedostatek lásky a jemnosti vůči vašemu muži nebo ženě? And you may try to hide it so it's not obvious on the surface. Můžete se i zkoušet to schovat, takže to není vidět na povrchu. But if you've been married any length of time, your spouse knows. They know you. They know. Ale pokud už jste delší dobu ženatí, tak pak váš muž nebo vaše žena vás znají. You didn't have to say anything. They know. They can see. Vy ani nemusíte nic říct, ale oni už to vidí a rozumí tomu. You're frustrated. You're angry at them. Jste na ně naštvaný a jste jimi frustrovaný. What about as parents? This affects our parenting, how we parent, the tone, the attitude of our parenting. Ale to i ukazuje na ten náš postoj ve výchově dětí. Even though we must train and mentor our children, parents, how do you need to grow in an attitude that's more gentle, that's more forbearing, that's more reasonable? A my musíme vychovávat své děti, musíme je vést, ale rodiče, jak tyto pravdy ukazují na to, jak vy vychováváte své děti. Je to v lásce, je to v mírnosti. Young people, this is very practical for you too. A mladí lidé, toto je velmi praktické i pro vás. How do you need to be forbearing toward your siblings? Jak musíte být více mírní vůči vašim sourozencům. And even towards your parents as well. A dokonce i vůči vašim rodičům. What is the relationship? There's many relationships, friendships, and what relationship do you most need to work on in being a channel of God's grace? Ale je to i v těch dalších vztazích a přátelstvích, jak na nich musíte pracovat, aby byly více mírné, aby byly více pokorné a více trpělivé. What relationship is there where you know it's not right? You know it. A jaký je ten vztah, o kterém víte, že vůbec není špatný a víte o něm? And you're just kind of letting it simmer in the background, you're ignoring it, and yet you know that you do not have harmony with that person. A vy víte o tom vztahu, ale dali jste ho někam dozadu ve své mysli, i když víte, že je to problém s tou osobou a musíte ho řešit. Remember, it's not about you, it's not about that person. A vzpomeňte si, že to není o vás a není to ani o té osobě. It's not, you need to make things right because your life will just be nicer if you do that. That's not what Paul's talking about. A není to o tom, že když vyřešíte ty problémy, že váš život potom bude lepší. Ne, o tom Pavel nemluví. God's glory is at stake in our harmony with others. Ne, boží sláva je v sázce v naší harmonii, v naší jednotě s dalšími. And that's why Paul does this amazing thing and calls out these two ladies publicly because God's glory was at stake in their disharmony. A právě proto Pavel úžasně dělá tuto věc a napomíná a vyzývá tyto dvě ženy veřejně právě kvůli tomu, že boží sláva byla v sázce. So the point of this passage is clear. Pursue harmony by reflecting Christ to others. A tak ten účel této pasáže je jednoduchý. Máme usilovat o harmonii a zobrazovat Krista.
Because we truly are a family, a spiritual family, that should make a difference in how we live with one another. Protože ten fakt, že jsme duchovní rodina, by měl ovlivňovat to, jak žijeme ten společný život. When our children were little, they had the normal fussing with each other, disagreements and arguments with each other. A když byly naše děti menší, tak měli takové to běžné handrkování a hašteření, které mají sourozenci. But one time, our children were playing out in the front of our house on the grass with some neighbors, some neighborhood children. A jednou si naše děti hrály s dětmi sousedů na trávníku před domem. And one of the other neighborhood children started picking on one of our boys who was about 4 or 5 at the time. A jedno z těch dětí sousedů začalo zvedat našeho syna, kterému v té době byli 4 nebo 5 let. And suddenly all the wagons in the wagon train circled together very quickly and tight against the attack on a sibling. A najednou ten vláček s těmi vagóny byl velmi rychlý a prostě letěl proti tomu jejich sourozenci, proti našemu synovi. All the disagreements and arguments between the siblings melted away as they presented a united front for protection. A najednou všechny ty jejich spory a dohady, které měli, úplně ustoupily, když se všichni sjednotili vůči tomu nebezpečí toho vláčku. Now that's encouraging because it showed that deep down they really did love each other and they wouldn't let anything bad happen to a brother or a sister. Protože to ukazovalo, že hluboko ve svých srdcích to ukazovalo na to, že oni nedovolili, aby je něco zranilo, jednoho z nich. But beloved, if you're a Christian, you're part of a family that is far more important than any human family. Ale milí bratři a sestry, ten fakt, že jsme v církvi, že jsme v té duchovní rodině, by měl naprosto ovlivnit to, jak žijeme a jak vůči sobě máme ty vztahy. Christ died for every person in the family of God, which means that in the church we should have a love that just smothers out and suffocates all disunity and all disharmony. Protože Kristus za nás zemřel a tento fakt by měl naprosto zamazat, úplně zničit jakoukoliv nejednotu a disharmonii, kterou mezi sebou jako bratři a sestry v Kristu máme. Like many of you, I struggle with not being a gracious, forbearing person. A úplně stejně jako vy, i já zápasím s tím, že nejsem milující, že nejsem mírný a nebo trpělivý. I can very easily respond to people in ways that don't reflect the way that Christ has responded to me so graciously. A velmi často já odpovídám těm lidem úplně jiným způsobem, opačným a hříšným, než jakým by odpověděl Pán Ježíš v té situaci. But God is so good in the face of my sin. He points me to Christ. He points me to his grace, and he gives me hope that he is doing a work. He can grow me to become truly a forbearing person. And the only explanation is God's grace. Ale Pán Ježíš mi dává tu naději, že on mi pomůže, abych mohl mít to správné chování, ten správný postoj, kdy budu milující, kdy budu trpělivý a kdy budu mírný, pokorný vůči dalším. And by God's grace, I refuse to give up. I will not give in by God's grace to be truly a forbearing person by the grace of God. A jenom díky Boží milosti já jsem schopný naprosto odmítnout a bránit se tomu hříchu a být milující a být mírný a pokorný. But God calls all of us to be forbearing and patient with one another. Ale k tomu být mírní a být trpělivý vůči druhým, Kristus povolává nás všechny. And very possibly there may be some people in your life that the primary reason they're in your life is so that you can grow in patience and forbearance. A ten důvod, proč někteří lidé jsou ve vašich životech, je právě díky tomu, abyste rostli v pokoře, abyste rostli v trpělivosti a v mírnosti. It may be a child, it may be someone in the body of Christ. Může to být vaše dítě, nebo to může být někdo z toho Kristova těla, z církve. But God would never give you a command that you can't fulfill by his grace and in his strength. Ale Bůh vám nikdy nedá příkaz, který byste nemohli splnit díky jeho milosti a z jeho dobroty. So, brothers and sisters, I encourage you from God's word that you must pursue harmony by reflecting Christ to others. A tak, bratři a sestry, já vás vyzývám k tomu, stejně jako Pavel, abyste usilovali o tu jednotu a harmonii s ostatními. Let's pray. Pojďme se pomodlit. Talk to the Lord. If you would have been in that church in Philippi, would Paul have called you out? A
modlete se k Pánu a dívejte se, jestli byste byli ve sboru ve Filipech a jestli byste byli takto veřejně vyzváni. Is there a specific person, a specific relationship that you know that you are in disharmony with? Jestli je nějaké specifické přátelství či vztah, nebo osoba, u kterých víte, že s nimi jste v nejednotě a v neharmonii. Or is there a relationship that you have observed needs help, that you can help two brothers or sisters in Christ be at harmony? A nebo jestli jste si všimli nějakého vztahu mezi nějakými bratry nebo sestrami, kde potřebují tu pomoc k tomu, aby měli tu harmonii a jednotu. And then ask God by his grace to grow you in forbearance and patience to others. A pak proste Pána, aby vám pomohl růst v té mírnosti, v té trpělivosti a lásce k druhým. Lord Jesus, your scriptures, your truth is very, very practical. Pane Ježíši, tvé slova a svatá písma jsou velmi, velmi praktická. And we thank you that when you give us these hard commands from your word, you also give us the grace and strength to fulfill them. A že i když nám dáváš tyto velmi tvrdé příkazy, tak nám zároveň ale dáváš z tvé milosti pomoc, aby jsme je mohli plnit. Father, I pray for each family here. I pray for each relationship here. I pray for the churches that are here, that by your grace you would grow us in having a true unity and harmony with one another. Modlím se za každý vztah, který je zde, za každý sbor, který je zde zastoupený, aby jsme měli tu harmonii a jednotu jeden s druhým. And then, Father, that you would grow us in the quality of being forbearing and being patient with one another. A že nám budeš i dávat růst v té milosti toho, že budeme mírní k dalším, že budeme pokorní, trpěliví a milující. Father, forgive us for being so easily offended. A Pane, odpusť nám, když jsme velmi často a velmi jednoduše uražení. By your grace, may we forgive others freely because of how much you have forgiven us. A veď nás, aby jsme okamžitě odpouštěli i ostatním právě tak jednoduše, tak moc, jak si odpustil ty nám. In your name we pray, Lord Jesus. Amen. Modlíme se ve jménu tvého syna Ježíše Krista. Amen.